Před lety se obec po pečlivém uvážení svých potřeb a možností rozhodla zakoupit starou hospodu a zrekonstruovat ji pro potřeby obecního úřadu. Letos konečně došlo k zahájení rekonstrukce. Opravu řídí obec sama a využívá k tomu osoby, které zaměstnává. Práci řídí stavby vedoucí na základě dohody o provedení práce. V podobné formě pracuje i jeden zkušený zedník. Naše záběry jsou asi měsíc po zahájení prací. Hotovo by mělo být v polovině roku 2017. Opravená budova bude vytápěna plynem, připojena na potřebné inženýrské sítě a bude mít bezbariérový přístup. Zboří se tahle zeď, tamhle ta taky a ty trámy přijdou takhle nad druhým směrem dát. Proto se to vlastně dělá. No. Vnitřní uspořádání nám na plánech ukázal stavby vedoucí pan Stříška. Tady bude starosta, sekretariát, nějaká kancelář, další tudy vstup. Sociální zařízení pro návštěvníky, jednací sál, sociální zařízení pro personál, technická chodba, archiv, není místnost.